Čau lidi, vítáme vás u našeho videa. Tady je Filip Stahlík a budu to točit s panem Dirkem Radislavem. Pozdrav je. Já nejsem Radislav. A jsem dáme si challenge, kdo vypije co nejvíc fanty. No Dirku, co tady krkáš? Brum brum motherfucker, brum brum motherfucker. Bum. Tak. Tři, dva, jedna, teď. A nesmíme se nadejít. Jenom na začátku. Ty dejcháš. Nevypil jsi to celý. No co? Ty to nemusíš pít celý. Aha. No Tak jdu já. Pan to Filipe. Nemusíme to vypít celý. Ne, to byla sranda. A ty jsi se nadechnul hodně. Ty jsi takhle šel. A jsem se nadechnul. Někdy taky musí být podvodník. Charlie, máš můj zadek rád? Ano. Ne, pojď do pokoje, se dělám nějaký videa. Ne, já ještě furt natáčím. Ano. A ten si to nevíte. Lambert, Rayman, brýle a teplka najsbor vyhodili pošel. Lambert, Rayman, brýle a blondýny, brunety, srstky, malky, zadky, bikiny, plavky, češky, slovenky, aziatky, jo. Líbí se mi podpatky, ale ke mně domů vem si zadky. A nech mě bajt, já jsem jenom český válec, píšu si svůj příběh o splněném přání a že tě neberu vůbec vážně, neber si to osobně. Kolem sebe mám lidi, kteří to mají podobně. Mám se skvěle, mama, mám se skvěle. Mám se skvěle, mama, mám se skvěle. No, už Mám tam se skvěle, mám se skvěle. A když se čudali by pak je to ještě není konec. Uzávěr taneček. Další taneč. Ahoj. Vylez, Dirku, nebo budu brečet. Vylez. Tak ahoj lidi. Tak, tohle je konec našeho videa. Mějte se krásně a skládejte. Brum brum motherfucker, brum brum motherfucker, brum brum motherfucker.